se děje? Dobré ráno. Dobré ráno. Jak jsme se vyspali? Jsem se vyspala bezvazně, jak ty. No já taky dobře. No já se nic dělám, musíme vstávat. Jdeme vstávat. Jeden. Tohle je k tomu kafe. Jo, dobře. Tak máme tu ksíček. Když si nevíš rady, můžeš se někoho zeptat. Zeptat na pomoc. Akorát jsem se tě chtěla jako zeptat, jestli nevíme, kde ten cukr je. Cukr je v tom ty křince, ty se diví. Tam ne, vedle. Tam. To je tady. Ale musíš to ochutnat. Ano, to je mi jasný. Tak to bude zábava. První to ochutnám já. Takový je cukr. Já si myslím, že ten cukr máš ty ve ksince. To je taková krabička a tam je cukr. Je tam něco psáno? Cukr. Je tam psáno cukr. Ach, je Hermánek. Obelený čaj. To myslím, to je jasné. No, ještě jsem to chutnat neměla. No, to je surovič. To je sba. No. To je jasný, to chutnat nemusím. A to je správně. Takhle vypadá cukr, víš? Jo, takhle, aha, teď to chápu. Já myslím, že jsem zapomněla na jednu věc. Tak, to si pochutnáme. Může to jsou první. Vypadá skvěle. Vypadá skvěle, tak to zkus ty. Můžeš použít i vidličku. Tak dobře, jak chceš. To bohužel nepůjde, už to ty. Prosím. Díky. Můžu ti pomoci, jestli bys chtěla. Tak dobře, jestli můžu poprosit. Neseš taky chleba? No, můžeme si dát. Nebo rohlík, nebo? No, třeba ten chlebíček. Třeba ten chlebíček. S máslem. No, třeba. Prosím. A taky?
Ty nebudeš? No. No, jsem ti to říkala. Máme to normálně. Já jim. Můžeš si vybrat. No takhle, aby ti to jako upřesnila, ale když jsi dospělý člověk a máš stejná práva jako ostatní, a můžeš si třeba vybrat i tu kávu. Dobrý? Káš? No vypadá to skvěle, ale počkej. Tím tady trochu nemeček. No jdeme na to sako. Takže jdeme na věc. A můžeš si vybrat. To si vezmeš na sebe. Jak všet budeš mít a s kým budeš bydlet. Tak, ahoj. Čau, čau, pozdravuji pana prezidenta Václava. No, aby se takhle našlo velký divadlo případně. No a zítra bych měl jít to do děla. No já jsem hodl z Renda, on to neudělal. Zeptat na správnou cestu. Prosím vás, tak tady rovně, pořád touhle ulicí, jo? No dobře, tak moc krát vám děkuju. Prosím, je povzbuzením pro všechny, kdo by chtěli jít v jeho stopách. Nejenom, že je předsedou fotbalového klubu v Proseči, vydává časopis, ale věnuje se všem činnostem, které jsou pro veřejnost tak důležité. Takže s velkou radostí předáváme za výbor dobré vůle nadaci Olgy Havlové tuto významnou a prestižní cenu.
Vy jste dobře vybavené i osobnostně. Tady je, to je pan Šedý, který byl vyznamenán před několika lety. To bylo v tom, to je vlastně v tom nádherný, to je na to slovenský. Jo. Dobrý den, pozdravuje vás i Denisa. Děkuju. Protože tam je pomník. Tousty a na duše. Kolikrát ty bolíšky? Na brýle. Bubice. Mám to tady poznamenané a za chvilku to tady bude. Tak pošlu SMS-ku, no, ale... Když máš opatrovníka nebo rodiče, můžeš se sama rozhodovat o věcech, které se tě týkají. A můžu se rozhodnout, kde a jak chceš pracovat. A kdy chceš a pozměnit práci a nevíš, jak na to, a může ti někdo pomoci. Za svoji práci bys měla dostat normálně zaplaceno. Takže tady máš výplatu. A zkontroluj si, jestli je to v pořádku. Počítej si, jestli ty peníze souhlasí tady s tím, co je tady napsáno. Ano, dobře. Šest tisíc dvě stě padesát. V pořádku. Tady to tady podepiš. Tady jdou. Jdu tady. Kavárna Vesmína, dobrý den. Na úterý. Tak počkejte, já se podívám. Na koliká to hodinu? Určitě to tak můžu napsat. Kolik vás bude? Dobře, takže to tady máte napsané. A ještě jednou jméno můžu poprosit? Taky děkuji. Naschledanou. Takže ten první si vezmu já, ten druhý listeček je pro vás. Tohle taky vlastně. Mm-hmm. Tak jo. Tak děkuji, mějte se hezky. Dělám. Naschledanou. Kavárna Vesmírná, dobrý den. Můžete. Na dnešek. Podívám. Za své činy neseš zodpovědnost. A když se špatně rozhodneš, svobodně rozhodneš, můžeš třeba i někomu ublížit. Nebo něco ukrást, tak dostaneš pokutu, anebo můžeš jít i do vězení. Tady ta tisícovka není tvoje. Pojď, budeme jí tentokrát vrátit. Přesně tak. Jasné, když ta je na jasný.
uvidíme, jestli tam strašně mají a pak si vybereme, jo? No, přesně tak. Jako... To bychom si vybrali. To jo, no. Dobrý den. Dobrý den. To jsem pocen. Třeba tohle. Puchci. A kolik z nich puche? 5, 6, 10? No, 10 zrovna ne. To by byla pěkně tlustá. No vidíš. Takže tak 3. Puchci, jo. České puchci. Pro nás 2. Pro nás 2. Tak no. Já puchci nemusím. 3 nebo 4. A nebo tohle? Palačenky taky nemusím. A jestli seš ty, tak si můžeš koupit. Počkej, to pizza. No, jestli nemáš na něco chuť, no. Tak to můžeš dát. A tak díky. To si ty dá zlatý. Tak jo, tak já si to... Já beru tohle. Jasně. No a co ryby? Seš no, taky ryby? Je ryby. To by nebyly špatný. Je prostě to ryba. Těžké, a co s těmi? No. Jsme udělali toto. Tohle není špatný. Můžeme se podívat. A to koupneme, jak to říká. Koktejlové krevety. Aha, koktejlové. Alkohol, pozor. Krevete alkohol škodí. A kreveta žádný alkohol není. Je. Prsty. Koupneme tohle. Jo. Jdete na to, prostě. Ale počkej, musíme zjistit, kolik to stojí. 250 gramů ryby prsty, ano. Tady není cenovka. A je, 26,70. Tak to dáme, co ty na to? Tak jo. A to si dáme k pitu, to je takhle gambáčka. Ale víš, že alkohol škodí? Když to takhle, můžeš si vybrat, co chceš. Nepravda. Ty si můžu vybrat, tak si vyplný alkohol. A můžu se doma 2. Tak dobře. Všechno to bude? Ano, všechno. 182 pade. Tak mám takhle. Tak. Můžeš si vybrat, co chceš. Ano. Já se vám buje a ještě pozřenský dvě. 12. Ne, už jenom teď. To nevadí, asi hodně vybrat záku. Já jsem po hodě. Víš, já jsem na peníze jako drák. Jo, takhle, aha. Tak pojď. Víš, že se musíš na mě zlobit, víš? Ano, já si rozumím, já to. Den, co to bude? 2 tušenky. 2 tušenky, jako vždycky. Je, děkujeme. To je za tučku. Pokud je to... Ale co chceš dělat, ale pro tebe nebezpečné, nebo si s tím nevzradím, může ti s tím někdo pomoci. Ale nikdo by tě neměl omezovat v tom, jak chceš trávit svůj volný čas. Přesně tak. Přesně tak, miláčku. No. Ale fakt, ale jo, jako by tě by neměli omezovat. Já vím, no. Přesně tak. To by jde 2 stupenky do kina. Děkuji. Prej, já bych si vzala 2 lísky. 100 korun. Dobrý den. Dobrý den. Děkuji. Děkujeme. Můžeš se rozhodnout, co budeš dělat ve svém volném čase? Čistka, kdyby tohle byla čistá žada, to je jak nevím. To je nějaký divný plně. Ty čistá, jo. To je vám čistá jiný, že jo? Tak to máte. 3. řadu, 4. 3. 7. Tak. 3. řada, 4. 3. 7. Ještě ho jen dál. Tak.
jdem na to. Aha. Je taky tady líbí. Jo, líbí. Hele, zajímavý film, kterou nám dává, hele. Já půjdám. Hajzl. Ne, já myslím takový ty záhadný kruhy, je to tady někde? Vy vás tady víte? No, byli tady, ale to uvidíte hned z letadla. Hele, hajzli. Tak ať jdeme! Hajzli! Takhle! Já vám dám! Hajzli! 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 To není špatná. Víš? To tohle. No. Nelíbí se mi ta barva. Jo, takhle. A tady to? To říkám, že se mi nelíbí ta barva. A tady ta? To tohle taky není špatný. To by dá se, jak se dává na nohy. Na nohy? To je na zadek, podívej se. No to teda na zadek. No. To dělá. Hele, kdybys byla ráda, kdyby ty krepal někdo sadkem. Jo, to je tu jasný, to by jde úplně na hlavu. To jdeme dál. Jdeme dál. Mali bychom si zaperovat, ne? To by to dobrý nápad. Obstaj, obstaj! Pořádně, pořádně. No, ale já bych dělala taky pořádně. Musím zabrat. Můžeš si vybrat, ale s kým chceš bydlet? Jaký nápitek si koupíš? Můžeš si vybrat. Přesně tak. To jo, ale co dám čísla, ten si já nepamatuju. Já jsem přijel hodiny a nejlepší by bylo, kdyby byly no. Takové hře. A nebo digitální. No přesně tak, ty by nebyly špatný. No. A já jsem tam dala karty, tak půjde pořádný, víš? Jo, tak aha, to chápu. Třeba od dětničky stovky, já nebo to. Jdem, to je skiptáček. A skiptáček, no, zapneme to, ne? No, přesně tak, to je dobrý nápad. No, tak nesvítí, víš? No. Je super, víš? Je to klidný podívat, mi to nevadí. No. Co to jsme? Ty sám si zábor podle, aby se ti nic nestalo. Pokud se dostaneš do nesnází, třeba se někde ztratíš, neboj se někoho požádat o pomoc. Hele, ptáčky,
Jsou stejný, ale. No jo, to je jasný. Pojď. To je co? Tady. To je pěkný. A ten je opravdu podobný. Je, ale nemá toto. No to je pravda, to nemá, tady ten. A to je jenom zapojený na drát. Jsou na dráty, no. A padají dobře. To jo, no. Hezké. A je to super. Jak je dobře zapojený, tak je vidět. To jo, no. Je to tvoje volba, jestli si vezmeš alkohol nebo ne. Jedno čiko. Můžeš dělat i věci, o kterých se všeobecně ví, že v přehnané míře lidem škodí. Přesně tak. Je to pro tebe dobré dodržovat rozumnou míru? Jestli to jen ty, to má právo o tom rozhodovat. No je to suplavný. Jo. Dobrodné, to chutná tobě. Teda jo. Dobrodná co? No. No to je chladný. Kličku. Potej ty čvuky na jen, to ty na to. Vlastně. Děkuji ti to jede. Dej se louka. Jo, vlastně. Dobrota, no jasně, dobrá, jasně. Má tady tě to chutná. Podancovat. Podem tancovat. Ano, dobře, to potrávají ty půjčováci. Emile, hraješ to nějak hrozně pomalu. Jsem teda truhlý, zejména pití, alkoholu a soupěžné praní léku je škodlivé. Kouření také ošklivé. Volba je na tobě, jestli budeš pít alkohol nebo ne. Je to volba na tobě, na někom jiném. A tady ti dávám prášek. Děkuju. Už nikdy nebudu pít. Yeah.
to je něco. Jestli dospělý člověk má stejná práva jako ostatní. O svých věcech rozhoduješ jen ty sám. Jestli je to. Můžeš si vybrat. Přesně tak.